a málem získala balonek, ale ani na podruhé se to nepovedlo. Až na potřetí Anna Brucháčková, Jirka Klička, Lévera! Anna Brucháčková, famózní akce, 1-2 z českého pohledu. Čas 29:56. Jiráková, Plášková, připravena na přihrávku ve středu hřiště. Jiráková pouze trafila Gemperliovou, ale pak ještě vysekla balonek, Kempertová, gól! Vanessa Rebika Kempertová, 2-2. Čas 37:23. Stíhala Krupnová, až k ní balonek nedoputoval. A opět šermovačka, úspěšná Eliška Krupnová, gól! Eliška Krupnová, 3-2! Čas 43:08. Jo. Gól! Denisa Ratajová! Z ničeho nic, zase situace, kdy balonek končí ve švýcarské brance a národní tým si zase bere vedení. 4-3. Špichigerovou, Visovou. A teď se ta sestava mění. Hajnová zpátky v brance. Gól! Vanessa Kempertová, její druhý zásah v tomhle utkání. 5-3.